Takže ahoj, zdravím vás z Čelakovic, s ním tady s Markétkou, s Katarinkou samozřejmě s Markétkou, která vlastně je Víš, co důležitý, ty už asi koktáš. Ne, počkej, důležitý je, že Markétka má takovou úchylku, že dělá psa, ale jako zase to dělá tak super, že jsme si všichni mysleli, že tu je pes. Jako. A my jsme se rozhodli, že to natočíme, abyste to viděli. Tak bože jo, pojď. Takže do dalšího dílu soutěže Československo má talent. To je kandidátka do další série Československo má talent. Markétka tady vyděsila místního psa, ne? Tady běhá dokola teďkon a hledá. Hledá penku. Vzhledem tomu, že Katarina už ví, jak to jako v podobné soutěži chodí, tak ta Markétku zavede a... Prostě vás slyšelo, že to právě řekla. My jsme se rozhodli, že její číslo nebudeme už ani uvádět, že ji prostě postavíme jako mikrofon a nás zaštěká, že? A taky běhá hrozně rychle po čtyřech. Po pokoji.